Krásný den. Dnešní otázka a moje odpověď je o takové určité krizi v partnerském vztahu. A žena mi píše, objednala jsem nás s manželem na retreat pro páry v červenci. Jen si říkám, může nám to ještě pomoci? Myslím, že už nějaký ten pátek balancujeme na hraně s rozvodem. Muž je nespokojený, protože dle jeho 20 let žil podle mě a teď chce dělat věci sám. Ano, jsem schopna to do určité míry pochopit, ale z mého pohledu také není můj muž úplně ideální. Já mám raději aktivní odpočinek. On ležení na gauči. Ale nebylo to tak vždy. Má teď nějaké zdravotní problémy, ale spíš mám pocit, že mu vyhovuje se za to trošku schovat. Snažím se některé věci u sebe změnit, abych byla víc tolerantní, ale pořád poslouchám. 20 let jsem tohle a 10 let jsem tamto. A já si říkám, kam se můžeme posunout, když se pořád otáčí zpátky. Navíc nedává najevo moc city. Že by třeba řekl, jsem rád, že tě mám, nebo cokoliv. Řeknu mu, že mi to chybí a on mi řekne, prostě to neumím a nikdy umět nebudu. Znamená to, že se prostě musím se vším smířit? Nebo sebrat odvahu, kufry a děti a jít? Budu ráda, pokud se k tomu mailu dostanete a třeba odpovíte, ale chápu, že takových máte asi hodně. Tak jsem se aspoň vypovídala. Takže nejen vypovídala, protože jdu na tu otázku právě odpovědět. A určitě vydržte do července, vydržte do retreatu pro páry, a protože se tam pro vás může hodně změnit, můžete hodně věcí pochopit. A já trošku nastíním tu situaci, ve které vy se nacházíte, shrnu to, že vy jste teď prostě v období, kdy za sebou máte už delší čas, kdy vaše potřeby nejsou naplněné, manžel není spokojený a nejenom pro vás, ale pro velmi mnoho párů vznikají situace, kdy máte zkrátka pocit, tady už nic nepomůže, je mezi náma stěna, nebo už jsme si řekli a udělali tolik bolavých věcí, že to snad nikdy neslepíme zpátky. A když tohle období nějakou dobu trvá, tak pro nás je velmi těžké si jenom představit, že by to mohlo být jinak. Jo, my tak najedeme do té reality toho, u někoho je to nemluvení, u někoho je to zraňování, u někoho je to totální absence sexu, intimity a my si na to zvykneme. My si na to zvykneme za pár týdnů, za pár měsíců nebo někdy i za pár let a máme pocit, že už to nikdy nemůže být jinak. A tohle bývá často omyl. Vzniká to i vlivem toho, že opravdu jsme jednak zranění, často jedna i druhá strana a nenasycení v tom, co bychom potřebovali. No ale současně možné, když se potom změní naše nálada, když se změní naše prožívání, to znamená, když se změní něco v tom vztahu, tak my najednou přejdeme do úplně jiné úrovně prožívání. My najednou vnímáme svět i toho druhého a náš vztah úplně jiným způsobem. A já tím chci říct, že vy nějakou zkušeností potřebujete změnit svoje vlastní prožívání, což se právě hodně děje na tom kurzu pro páry, na který jste se přihlásili, proto říkám, vydržte. A my vás tam provedeme situacemi, kdy vy budete nějakým způsobem konfrontovaní s tím, co jste doma tolik řešit nemuseli, nebo mohli jste z toho vyklouznout, ale v pozitivním slova smyslu konfrontování, kdy budete mít prostor, a my vás k tomu odnavigujeme, si do větší hloubky spolu promluvit, ale jiným způsobem, než to děláte doma většinou, kdy budete mít prostor se zblížit na té duševní i intimní úrovni a skrz to se opravdu vytváří jiná prožitková realita. A já bych to připodobnila tomu, když má někdo hodně špatnou náladu, jo, je v nějaký takový depresi, tíze, útlumu, tak nebo pro nás ženy, jo, pro některé ženy je to třeba typicky období předmenstruačního období, kdy všechno vypadá víc černě, všichni, jo, některé ženy mají pocit, tyjo, všichni na mě útočí, partner po mně jde, všichni jsou na mě hnusný, já, nebo to mají v té sebekritice, já jsem hrozná,
já nevím, špatně vypadám, nic neumím. A tohle se typicky objevuje nejčastěji v tom období před menstruací. A když to víme, že tam je taková určitá dynamika a tendence, tak díky tomu máme určitý odstup. Proč to ale říkám? Že když se potom prolneme do nějakého dalšího období, je o pár dní později a my jsme v jiném rozpoložení, tak najednou nic z toho, co nás napadalo a jak jsme se cítili a díky tomu i jak jsme se chovali, tam najednou už není. Najednou tam máme jinou realitu. A najednou v té nové realitě svět vypadá jinak. A tohle je v podstatě to, co vy chcete pro vás, jak každý sám za sebe, tak i pro váš vztah. A tahle možnost tu pro vás je, že vy znovu se budete jinak cítit, znovu budete vnímat jinak sebe i sebe navzájem v tom vztahu a z toho najednou máte úplně, úplně jinou perspektivu. Co mě k tomu ještě napadalo, tam padlo v tom popisu, manžel leží spíš na gauči, jo? Což je svým způsobem takové typicky maskulinní, jako málo která žena leží doma na gauči. Jo? My to někdy říkáme v takové nadsázce, když mluvíme o polaritě, že zatímco žena miluje plnost a mnohotvárnost a má ráda, když i ten její život je plný nějakých krásných zážitků, tak muž, nebo to maskulinní v nás, abych byla korektnější, má rádo klid. Jo? Klid je to taková určitá svoboda od všeho. Zatímco to ženské má radost, když se může vztahovat k, jo? A to znamená prostě vztahy ve všech možných podobách, k partnerovi, k dětem, ale vztahy i jako zážitky, poznávání nových míst a tak dále. Zatímco ta maskulinní naše část, ona má ráda klid a svobodu. Takže namísto vztahovat se k a být spolu s, je to mít svobodu od, být v určitém klidu, být v určitém tichu. Samozřejmě tím nechci obhajovat nebo propagovat, aby muž strávil svůj život na gauči. Jo? Jenom chci nějakým způsobem osvětlit, že i tohle gaučové chování bývá spojeno s takovou maskulinní kvalitou. Vlastně nic není potřeba dělat. Všechno už je hotový. A já tu můžu spočívat v tichu a v klidu. I když typicky ten klid a ticho bývá narušované právě třeba tou ženou, která vidí, ta jeho síla je tady taková nevyužitá, s tím by se dalo něco udělat. Ale chci tím vším říct, že je to taková velmi přirozená mužská část, respektive je to ta mužská část, která se ještě nenaučila vědomně zacházet s touhle kvalitou ticha a klidu. A to gaučové chování také souvisí s tím, že pravděpodobně muž není spojený s něčím, co jemu osobně v životě dává smysl. A třeba právě prochází takovou krizí, kdy řekněme 10-20 let svého života šel nějakým směrem a najednou má pocit, to nějak není ono a v podstatě si udělá na tom gauči takový retreat, takové ústraní, ve kterém v ideálním případě by v něm dozrávalo, jaký teda bude ten další můj životní směr. I když pravděpodobně je v tuhle chvíli ještě spíš takové defenzivně, nechci nic. Jo? A to je o té jeho cestě, to je potom o jeho cestě, o jeho zrání. A je velmi přirozené, že my, pokud náš vztah trvá víc než pár let, tak my v tom vztahu zrajeme, my se také měníme. My za 10 let jsme jiní lidé, než jsme byli před 10 lety, za 20, za 30 let se objevují nové a nové části na samotných. A tím pádem i v tom vztahu my sami sebe potřebujeme nově poznat, a tím myslím sebe, ale logicky potom i sebe navzájem. A ty přerody mohou být takové bolavé, protože my to vidíme, že tam ještě něco jako chybí, nebo že něco, co bylo, už není a to nové ještě není, nebo si potřebujeme na něco nového zvyknout. A tohle k dlouhodobým vztahům určitě patří. Ještě bych zmínila jednu věc a to je intimita. Když nám chybí intimita, a myslím tím jednak intimita sdílení, intimita určité důvěry, to znamená, že se cítíme v bezpečí jeden s druhým, ale znamená to i, že máme dar nebo schopnost se ukázat té druhé straně ve své křehkosti a zranitelnosti, což se nám někdy nechce, tak je to pak i intimita tělesná, že sdílíme lásku skrz naše těla, že sdílíme blízkost skrz naše těla,
že si dovolíme být takový obnažení, a myslím spíš v tom duševním slova smyslu, nejenom nahatý, ale obnažení právě i v tom intimním kontaktu a v intimním doteku. A to je to, co nám poskytuje výživu a takový hluboký duševní klid a současně uvolnění a jemnost a laskavost a lásku. A tohle, když nám v životě chybí, tak my skutečně můžeme tak jako zatvrdnout. Jo? Najednou jsme určitým způsobem hrubší, jak kdyby jsme měli krunýřek nebo určité brnění, a skrz to se můžeme projevovat i tvrdším způsobem, nepřístupněji, chladněji, ale pod tím krunýřkem my toužíme potom, abychom se mohli otevřít a uvolnit a hluboce sdílet. A někdy je to jako při golfu, jo? Že někdy my máme velmi dobře namířeno a jsme třeba jenom milimetr od té jamky, ale když tam ten milimetr chybí, tak ten míček do toho důlku nespadne. Ale takhle je to i v těch vztazích, že někdy máme velmi dobře namířeno, ale nejsme v tom důlku a říkáme si, co to je, má to vůbec smysl, já to snad nikdy netrefím, jo? Nikdy to nebude ono. Ale může být, že jsme skutečně už jenom malinko, jo? A tím pádem stačí málo, aby ty věci do sebe zapadly a my jsme si byli zase blíž. Každopádně, kdybych tohle všechno měla shrnout, když si psala nebo žena psala, jsme přihlášeni na váš retreat pro páry v červenci, každopádně vydržte, vztah si dovolte neřešit, prostě buďte k sobě laskaví, buďte k sobě soucitní, k sobě navzájem, ale i k sobě samotné, jo? A nedělejte žádná velká rozhodnutí a nechte se překvapit těmi procesy, které vás čekají, protože nebudete první a určitě ne poslední, kdo právě na tenhle kurz přijíždí s tím, že má to ještě vůbec smysl, pomůže nám ještě vůbec něco. A mnoho z těchto dvojic pak udělalo velmi výraznou zkušenost obrovské lásky, kterou vůči sobě cítí. A i kdybyste se mezi tyto dvojice, které se najednou velmi milují a bylo jich hodně, nezařadili, tak se minimálně dozvíte spoustu věcí o sobě, spoustu věcí jeden o druhém, spoustu věcí o vašem vztahu a i tak budete mít příležitost díky tomuto pochopení a té komunikaci, která tam je, a ta komunikace je nejenom slovní, ale i emocionální a doteková, mnoho věcí ve vašem vztahu narovnat, napravit, posunout. I kdybyste si nakonec řekli, nebudeme spolu, tak to má cenu. Ale máte hodně velkou šanci, že si řeknete, jakože wow, my jsme si teď tak blízko, jako už jsme si dlouho nebyli, anebo jako jsme si nebyli ani na začátku. A opravdu stojí za to to vyzkoušet, vydržet. Takže já se moc těším na viděnou. A i pro vás, kdo se nechystáte na retreat, nebo třeba ani nemáte partnera, ale zajímají vás ta partnerská témata, tak doufám, že vám tohle přineslo inspiraci. A kdybyste chtěli nějakou praktickou inspiraci hned teď, tak na mém webu denisapalečková.cz najdete na úvodní stránce 3 klíče pro naplněný vztah, což je videoseriál zdarma ke stažení, a tam dostanete inspiraci, kterou můžete hned uvést do praxe u vás doma. Mějte se krásně a budu se těšit opět na viděnou. Thank you.